Ahoj, já vás zdravím, tady Adam 1120 u prvního vlogu tady s Ibim. Čau! Dneska se budeme bavit o tom, jak budeme natáčet videa z kombatu. A řeknu vám to jednu věc, jak natáčet, jo? Tak musíte si založit samozřejmě Fraps a ticho. A mikrofon musíte mít, aby jsme slyšeli, jako diváci, aby vás slyšeli. A potom dáte na YouTube, si musíte založit kanál, a i na Google. Potom dáte vedle YouTube máte nahrát, teda vedle vyhledávače na YouTube máte nahrát. A to zmáčknete a tam už vám to napoví, jo? Tak pro dnešek už je to konec a čau, čau, čau. Čau.